1-2. No, takže teď jsme už teda, jak jsem sliboval, uděláme vylosování divácké ankety. Mezitím se bude připravovat leteckého cirkusu Velké války. Oni mají pozemnou, mají tam nějakou pyrotechniku, takže ta příprava logicky nějaký čas zabere. A my se ten čas pokusíme vyplnit dvojím způsobem. Sluníčko nahoře, tak chladivý šatek se bude hodit. Tak mezi tím už je vylosme další lístek. Ještě jeden chladivý šatek. Potom už mě tady nebude vůbec slyšet a budeme jenom čekat na pokyn ke spuštění zvukové nahrávky. Už si jdu nachystat.